Zpátky do budoucnosti? Proč ne? S tímto Lego setem se tam klidně dostanete. Lego set s označením 10300 a dílku má 1872. Jedná se o DeLorean DMC-12. Tento DeLorean si vyráběl v roce 1981 a byl ikonou filmu Návratu do budoucnosti. Tento model je konkrétně z 3. dílu. Dá se představit i na první, i na druhý. Tento DeLorean je z 2. dílu. A pozor, letíme. A konečně tady máme DeLorean z 1. dílu. U tohoto setu nesmí chybět ani 2 hlavní postavy, jako je Marty a Dr. Brown. A za pár korun od čínských kamarádů z AliExpressu si dá koupit takhle stylový stojánek.